Město Litomyšl se pravidelně účastní veletrhu cestovního ruchu a celkem pravidelně si z nich odváží ocenění. Na nedávno skončeném veletrhu Region Tour, který je nosným projektem podpory domácího cestovního ruchu, se Litomyšl prezentovala v několika stáncích a letos bodovala ve velké ceně cestovního ruchu. S českým dědictvím UNESCO a s českou inspirací jsme byli v expozici agentury Czech Tourism. Tam jsme vždycky moc rádi, protože kromě jiného se potkáváme s řadou významných a důležitých pro nás cestoruchářů. A také jsme samozřejmě nemohli chybět v expozici Českomoravského pomezí. Ten pultík byl letos poprvé ve společném stánku Pardubického a Královéhradeckého kraje. Myslíme si, že prezentovat východní Čechy takhle pohromadě je přesně ta správná cesta. Snažili jsme se o to mnoho let a jsme rádi, že se to letos podařilo. Jak ta Litomyšl uspěla mezi ostatními velkými městy východočeského kraje bývalého? Město Litomyšl získalo cenu v kategorii nejlepší lázeňský a wellness balíček za lázně ducha, za ten materiál, který spojuje ubytovatele, kteří přidávají k té své nabídce postelí ještě něco navíc, buď wellness procedury nebo nějaké další aktivity. Oceněný projekt Lázní ducha se letos stal opět součástí kulturního kalendáře v Litomyšli. Zahájení lázeňské sezony proběhne 27. dubna. Jen o 3 týdny později se občané a návštěvníci města dočkají dalšího pokračování dobře zavedených gastroslavností Magdaleny Dobromily-Rettigové. Startují 20. května. V kalendáři nechybí ani opera pod májovým nebem, následuje stěžejní program Mezinárodní operní festival Smetanova Litomyšl, letos od 9. června. My jsme pro rok 2016 zvolili téma Litomyšl znovu zrozená. Především chceme upozornit na revitalizované zámecké návrší, protože opravdu s trochou nadsázky můžeme říct, že ta energie, která tam je, tak způsobuje to, že to místo vypadá, jako kdyby se znovu narodilo. Potom si hrajeme trošku s tou symbolikou, že znovu zrození je synonymem renesance, ale Litomyšl je vnímána jako renesanční město a nejen jako renesanční v tom pravém slova smyslu, ale například díky moderní architektuře i jako renesanční město moderní architektury. Dále samozřejmě chceme zdůraznit a vypíchnout oslavy 90. výročí od narození Oldřicha Zoubka, který se také tou renesancí nechal inspirovat. Maraton akcí roku 2016 v Litomyšli zahrnuje už tradiční noc kostelů, víkend otevřených zahrad a seriál hudebních a pohádkových Toulovcových prázdninových pátků. Po loňské úspěšné vzpomínkové jízdě na Elišku a Čeňka Junkovi letos automobilový veterán klub uskuteční druhý ročník a s blížícím se podzimem přijde akce Archimyšl, hodně zaměřená na moderní architekturu ve městě. Ty další akce můžeme zahrnout pod to, že se budeme vracet ke kořenům. Gastroslavnosti, návrat například ke kořenům dobré kuchyně, lázně ducha ke kořenům dobrého vystupování, ty 20. 30. léta jsou pro nás vzorem. Smetanova Litomyšl například zase návrat k té skvělé muzice a je úplně jedno, jestli je renesanční, starší, mladší, prostě k tomu, co je nej. To už se v našem přehledu dostáváme k akcím spojeným s koncem roku, tedy k rozsvícení vánočního stromu, zámeckému sklepení v moci pekelné a tradičnímu dětskému silvestrovskému ohňostroji. Zpráva o ocenění Litomyšle tento pořad zahájila. Oceněním také skončíme. Zpráva, která dorazila v den našeho natáčení 19. ledna, ovšem není z oblasti cestovního ruchu, i když souvislost by se našla. Tentokrát se jedná o opravený chrám piaristů. Pro Litomyšl je začátek roku 2016 opravdu šťastným obdobím, protože máme dnes úplně horkou novinku. Přihlásili jsme chrám nalezení svatého kříže do soutěže Památka roku a právě dnes na pardubické sekci Sdružení historických sídel Čech, Moravy a Slezska jsme se dozvěděli, že jsme tuto sekci vyhráli. Jsme tedy vítězi Pardubického kraje a postupujeme do celostátního kola.